Ahoj holčičky, slyšela jsem vám živák. Není mi dneska úplně nejlíp, asi je to tím počasím zase, jak se nám změnilo. Ale uděláme si v rychlosti víčka na červený víně. Takže já se tím očistím kořenovou zeleninu a vy se samozřejmě můžete na cokoliv ptát. Tak nevím, kdo je těhotnej, tak doufám, že vám není tak špatně jako mě. Jinak, o víkendu se můžete těšit na holčičky. V sobotu bude Dominika Myslivcová a bude Sára, pečící Sára. Budeme pít smrkový dort. A v neděli budeme dělat chorizo. Chorizo, nebo se jmenuje? Ne, co se jmenuje, nevíš? Churito. Churito. A budeme řešit vybavičku na milinka. Asi tak. Tak, máš prostě krásný čaty, odkud jsou? Nevím, holky. Netuším, mám je fakt strašně dlouho a nevím. To se omlouvám, ale netuším. Kolik už váží malá? Jo, tak ono, jako samozřejmě, že vám něco řeknu na tom ultrazvuku, ale já tohle úplně nevěřím, protože někdy mi ta váha přesně nevyšla potom. Co mě sdělili v nemocnici, i když myslím, že v dnešní době už je to lepší. Ale teď teda podle té váhy by měla mít asi 240 gramů. Což takhle vážilo moje děti, když se narodili, takže Bůh ví. Jen tak špatně, holka, nebo jenom mě? Zatím někdo nepíše, no, kdyby jim bylo špatně. Takže bych vám to přála. Takže já si zatím čistím kořenovou zeleninu, petržel, celér, mrkev. Na tom si porostují ty líčka na sádle. Ještě nerodíme s Agátou, jen vaříme? Jenom vaříme dneska. Rodíme až za měsíc, že víš. Bůh ví. Tak, dám si sádlíčko. Jak se líbilo Krišpovi na biatlonu? Krišpín, to jo, volám, že dobrý. Krišpín byl rád, že tam zná nějaký závodníky, že zná Ondru Vánka, takže se mohl pochlubit klukům. Tak, já vám ukážu, jak vypadá jelička. Nebudu je mít, protože teď mezi odřezníka, jo? Že tady se nevznikaly nějaký věcečky. Takže, takhle vypadá jelička. Nebudu si je s nima nic dělat, ani tohle nebudu řezat, protože já je dělám tak dlouho, že ono to všechno povolí. No, takže teď si je akorát nasolím, napepřím a dám je takhle orestovat. Pak v tom výpeku orestuju tu zeleninu, zaliju to červeným vínem, přidám nějaký bylinky ze zahrádky a to je všechno. Odkud je prosím ta nádoba? Nevím, holky. Jo, počkejte, vím, kecám. Ta je z Dedry. Dedra, což je, ježiš, koukněte. Ta víčku se mi tak dělám. Dedra je krám, kde já, odkud já beru ty. A vyváže a prací prostředky, ale oni tam mají i vybavení do kuchyně, fakt hezký. Takže teď si jenom dotáhnu ty líčka a pak budu posledně přidávat různý věci. Na čem si teď nejvíc ujíždíš v jídle? Jinak oříšky v medu už mi přišly a mohla bych jíst jen. Tak, dotáhnu si maso. Ua. Tak můžu vám říct, že asi líčka nebudou moje nejoblíbenější jídlo teďkon. Holky prej jsou hrozně unavený tady v těch dnech teď. No, tak to jsme asi všichni. Takže zeleninu si takhle jako nakrájím. Jenom si ji orestuju a pak ji budu pít dohromady s tím masem. Jinak já jsem dneska chtěla jít na beauty water, který je na výstavišti, ale nepůjdu tam, protože tam jenom pošli.
aby si koupil nějaký řasenky za mě. Ne, my tam máme, má tam stánek Alta Herba, kterou já spolu pracuju, ty jsou ty drinky a plazma kosmety a spoustu zajímavých věcí, takže Tatíno tam půjde normálně na stůčku a já půjdu s něj ven. My půjdeme totiž, Tatíno, do lesa, víš kam, na co? Nevím. Na fialky. Ty mě zabijou, že se fialky nesmí trhat. Takže, Duška se si to takhle jako rychle zatáhla. Jaký máš oblíbený aktivity s dětma? Vyndám si je drž. Mm-hmm. Vyndám si dělíčka. Tak a tady mi zbývá ten dítek, na který já si dám trošku tohohle, jak se jmenuje? Nevíš? Špek? Špeku. Jo. Takový tři plátky. Na ten špek naházím tu zeleninu. To je fakt úplně snadný recept a někdy, když řeknete někomu, že děláte víčka na červeném vínu, tak se každý těší, ale není to jako nic moc složitýho. Jinak aktivity s dětma jsou asi nejradši venku. Určitě jako já nemám moc ráda hřiště, takže spíš tak jako podnikáme různý výpravy. Když to můžu trošku stáhnout, tak trošku si na tom zablazuju tu zeleninu. Já jsem skoro uřízla ruku. Tak. Tu kořenovou zeleninu pak samozřejmě buď propasírujete, nebo rozmixujete. Za mě oči je lepší propasírovat, protože jak se to rozmixuje, tak to pak mi přijde, že to chutná jinak. Máš si odpočinout, máš jenom ležet a na všechno se kašlat. Budeš ukazovat malou, až se narodí. Budu. Ty víčka jsou hovězí nebo vepřový? Já myslím, že... Já taky nevím, ty jo. Že hovězí. Nevím. Jako takový je svýho řeznictví. A tam je vždycky, já myslím, že to je vepřový. Teda hovězí. Tak. Rozpálím si troubu na takový, jako pečuje fakt dlouho. Na takovej 170. Ještě si tam přidáme cibuli. A najdem spolu pro blinky na zahradu. Podle tmavé barvy je to určitě hovězí, máš no, pravdu. Porodu holky. Dneska jsem třeba vůbec nemohla spát, stávala jsem o 5:30 ráno, aniž bych musela, protože prostě moc nejde spát, jako není na jaký straně, to je dost možný. Takže už se to blíží, no a nervu začíná. A venku svítí sluníčko, hurá! To jsme rádi. Tak, Agátko, moc vám to sluší, přeji vám hodně zdraví a ať všechno dobře dopadne. Děkuji. Tak, si tady se přidáme, tak se nám to krásně tady zapeklo, lehce. Tak a jdeme pro blinky. Mě ponožka je homo, jo? Mhm. Nekoukněte. Nemáš. Já už mám jaro. Uklizená kuchyň. Připravený domeček. Akorát přijedu od Šnejka ty zahradníci v úterý mi skultivovat trávník, protože to jsem nezvládla, jinak jsou tamhle ostříhaný takový ty trávy velký, co jsem tady měla. A však točte kytky, no? A nebo ne, tady to nezakračuji. Já vezmu nějaký bylinky tady, protože mám moc hezky ponožky. Bylinky už mám. Mám čerstvý bobkový list. Ten tam
taky přidám. Tohle. Tak. Ještě trošku tohodle. Děkuji. Ano, tady jsou pytle a splevený. Tady musím odvízt do... Jak se jmenuje? Ty se dříš, protože kdyby jsi byl těhotný. Do... Sběrný dvůr? Sběrnýho dvora, ano. Takže... Teď do toho nalém víno. Červený. Trošku cukru, aby se nám to skaramelizovalo. Tak prosím tě, kdo bude teď v holčičkách, jestli to zopakuješ? Myslím, co smrdí, tak je to červený víno. Okaz si pobleju. Já to jistě nebudu, jsem vám chtěla říct. To je pro Jaromíra. V holčičkách bude Dominika Myslivcová a paní majitelka Baby Direct. Baby Direct, co budem řešit, co je tak podstatného mít na dítě. Bleh. Dobrou chuť. Máš si dát u porodu rajský plyn, za mě byl úplně super, šla bych ho i domů. Myslím, že moji oldschoolový nemocnice asi nemají. Tak, trošku nechám odvařit toho vína. Přidám do toho ty víčka, fuj, to páchne. Tak. Ako dlouho budete na mateřskej? Nevím. Já ne nastupuji. Kurva. Pardon. Do továrny. Takže... Já nemám jako pevnou pracovní dobu, takže... Jako pracovat asi budu tak nějak hned, ale... Tak. Blbá otázka, nemám na to odpověď. Já na mateřský nejsem nikdy. Tak. Ani nemám. Tvá rada, jak zhubnout po porodu? Nežrat. Cvičit. A vlastně po tom porodu, nežrat, to jsem říkala jako blbě, ale po tom porodu opravdu jako musíte něco jíst kvůli mlíku. Stačí, když pijete vývary, jde zeleninu, ovoce a nemusíte jako už pak jíst nutelu. Tak ještě vám přidáme trošku toho červeného vína. Zaklopíme to. Prosím zopakovat tu radu s ručníkem po porodu, je vhodný i pod císaře? Jo, holky, já nemám vůbec s císařem zkušenosti, takže nevím. Ale mě to řekla máma, když jsem rodila, přidám čerstvý bobkový list, přidám snítek tohodle, rozmarínu, myslím. Ještě takhle. Tak, přidám kuličky pepře. Jak... Vydržím, odpovím, až to tady na holky, jak jsem těhotná, tak nezvládám dělat úplně víc věcí najednou. Tak pár kuliček pepře. A třeba dvě kuličky novýho koření. No a můžu před holkama do toho přidat normálně bujon. Si můžu ne. Aby to lépe chutnalo. Můj domácí bujon, který tam habrakada takhle hodím a už je tam, tak. No a nechám to pít třeba opravdu 4 hodiny v klidu. Takže takhle to přiklopím, dám to do trouby a děj si bude boží. Tak, teď kdo tazám k ručníku. Tak, moje máma mi řekla, když jsem porodila Krišpína, že si mám vzít ručník. Takhle mi ho smotala. Takhle mi ho strčala na břicho, já jsem si na to lehla, aby mi jako zalezla děloha, abych to břicho ještě měla rovný. Pak jsem to udělala i s Mijou a udělám to i teď po třetí. A fakt je to nepříjemný. A samozřejmě ležet na tom břiše. Tak
Tak já si ještě naložím maso, když tady mám holky. Když mi zítra vrátí Krišpínek ze soustředění, tak mu tady naložím masíčko. Tak, sleduju tě až ze Švédska. Jaký máš názor na Dominiku Mustecovou, jaký byl rozhovor s ní? Tak já vám právě vůbec z takovýhle hřívat nebudu, musíte se podívat na holčičky, jak to dopadlo. Uvidíte sami. Který těhotenství bylo nejlepší? Žádný. Myslím, že ten, kdo už byl těhotný, tak takový ten... Mně je to hezký do takového, od 3. do 6. měsíce je to super. A pak a předtím je to takový ostrý, no. Dalo se vám kojit, alebo jste skoro dávali umělé mléčko? Tak já jsem kojila obě dvě děti. Takže dalo. A kojila jsem Krišpína 9 měsíců a my u půl roku. Myslím, že to bohatě stačí. Jestli přidáváš nakonec smetanu. Cože? Smetanu, jestli přidáváš nakonec. Ne, smetana se vůbec do takovýhle receptu nehodí. Svíčková je možná na smetaně, ale tohle já fakt pak jenom propasíruju. Ani to nemusíte zahušťovat, ono se to z toho vyvaří. Vlastně ten alkohol i ta voda. Já to peču 3 hodiny pod pokličkou a pak to odklopím. Tak, teď ještě teda naložím maso. Jestli vaříš doma každý den? Bohužel ano. A jestli chcete mě ptát, jestli mám něco připravený na miminko? Nemám. Stále nic. Bonnie, co si myslíš, jako že ti dám celý to maso? To je blbej ten pas. A jak dlouho na tom ručníku se má jako ležet? Jak to vydržíte, no. Jako takhle, jestli si myslíte, že vydržíte půl hodiny, tak fakt ne. Držíte tak jako 5 minut. Prostě to zkoušejte několikrát za den, ale jsem fakt začala už tohle dělat v porodnici. Co k tomu budeš dělat jako přílohu? Si brambory pečený, který já tam pak dám na poslední, jestli tam přidám někam pekáči s bramborama. Jako samozřejmě se i lepší kaše, ale to se myslím nechci dělat. Dřív se v porodnici dával na břicho pytlík s pískem, prej. No, tak... Ale já myslím, že si na to musíte lehnout a vlastně svojí vlastní vahou to jako zatlačit. Ale samozřejmě, že to jsou jako... jsou to hrozný metody, není to příjemný, ale jako za mě to prostě fungovalo, no. A myslím si, že teď po 3. dítěti to bude úplně nejhorší dostat to tělo zpátky do formy. Uvidíme, no. Jestli jsi měla nevolnosti do třetího měsíce a co ti pomáhalo? Nevolnosti jsem měla. Nepomáhalo mi vůbec nic, já myslím, že na to nic nepomáhá. Byla jsem i dost nepříjemná. A prostě to těhotenství se musí nějak vydržet, no. Jako já to fakt nemám jako nejoblíbenější část života, tady těhotná. Mě kdy slyšela Tamaru Kusovou, která řekla, že by měla klidně ještě spoustu dětí, jenom by nechtěla být těhotná. Chápu. Tak tady jenom naložím masíčko pro chlapečka, který mi přijede, aby to měl na grilíček, na zejček. Nejmlejší na Agátě je její přirozenost. Zdravím vás z Malorky a přeji dobré chutnání. Děkuju. Neříkám, že umím vařit, jo? Teda ty víčka umím většinou, ale nakládat masa úplně neumím. Takže mohla samozřejmě česnek. Taky vám po porodu přišly sestry zmáčknout břicho, aby se dostala ven přebytečná krev? Ne. Já se hodím hlavně, ať se tady ten můj Instagram z toho nestane ten taková ta debata pro ty matky. To nebudeš, Pepíno, vidět takový to nemodrý koník. No, takový to diskuzní fórum. Miminko, nebo co takovýho. To se jenom obávám, ale nebojte. Budu se snažit dělat všechno pro to, aby to tak nebylo. Tak.
Mám stejný termín porodu jako ty a už se těším, až to bude po. Jsem stále vyvalená jenom na gauči, jsi super, že to všechno zvládáš. Fakt jo. No asi čekáte první, ne? Já si již na tom gauči nemůžu ležet. Možná proto. Spadlo. Moc ti to sluší, já v tomhle stádiu těhotenství vypadala jako vorvaň, ale ty jsi pořád ve formě. No tak až jsem mi psal nějaký lidi, co mě viděli na pouti, že jsem fakt hezká, tak já moc děkuju. Zdravo sobě fakt nemyslím, ale tohle samozřejmě potěší. Tak dám tam chlapcovi ještě česnek asi. Já fakt nemůžu nakládat maso, takže co se vůbec nekoukejte, jak to dělám, že to dělám určitě špatně. Dělám to jenom tak, aby řeč nestála. Agátko, vy to maso nemijete, ale jinak jste pořád moc krásná. Nemiju. Žiru od řezníka právě. Nemiju ukroje přímo z krávy a prasota. Teď máš krásný prostě komentáře, jo, jak ti to sluší teď. Děkuju. Ok. Tak už když tě potkám, můžu se s tebou vyfotit? Že mě tam vidělo, že hrozně se chtělo přijít vyfotit a že se hrozně stydilo. Tak se nestydte a klidně přijďte. Udělám hrozný prasárny tady a když mi to má rád, tohle hospodský. Jestli pečeš i koláče nějaký. Peču často. A to jako v hořičkách právě uvidíte dva sladký recepty. Doufám, že vás to bude bavit. Těhotná, tam. Píši něco? Ne. Můžu jim, jestli čeká to první. Tak jak někdo bude hostit, co bych žádnou pokračila. Máš tam dát med do toho. Já to budu dělat na grilu, takže... Já do toho asi nedám, jinak já ho všude dávám. Ale na tom grilu by se mi to spálilo. Oblíbený pánský parfém. Tak to já dávám to číslo takhle z hlavy, Pepino. Nechám však na Pepinovi odpoví. 756. To je asi Pepino oblíbený. To je dnes skvělej. Naložím i hovězí, to naložím do bylinek. Co? Žávolej, ne, bych tam měla dát, no? Tady ti právě holky radí, co tam máš všechno ještě přidat. A co? Dejte tam med, česnek, sojovku. Na krokovici na grill výborný, je tam ještě celý pepř barevnej, trochu voleje. No. Volej. Ano. Byla jsem tady u Větlanců a za tenhle úplně obyčejný řepkovej olej, 1 litr, chtěli 78 korun. Já už fakt přestanu nakupovat a jíst, a i moje děti. Já v práci tajně sleduji živák, šéfová na mě teda kouká. Tak doufám, že šéfová se kouká taky. Tak trošku oleje a pepř do břehočičky. Tak a druhý udělám takhle s bylinkama. Nějako. Nějako s bylinkama.
Lžírci octa, ten způsobí změknutí vláken masa. No to je kyselý, ne? OK. Nedělejte si do mě. Legraci. Že to si koupila ještě vlastně levně, prosím tě. Fakt, jo. Bodý, vypadni, ty mě dneska tak rozčuješ, mě tak rozčuje dneska můj pes, že mám u sebe tohle, takže já bych dneska... Vypadáme holek, tak si kouká tady na můj... 1800. Ježišmarja, ještě nemusím do školky? 12:15. Tak, nasolím, přidám brinky, olej a nechám to být. A pepř. Já mám i svou jinou, ale nevím kde, já musím jít. Aké máš plány na víkend? Tak mě, bohužel odchází k tatínkovi. A Krišpí mi zítra přijede z ležáku, ale v neděli zase odjíždí do Alp, takže zítra budu s Krišpou. A dneska odvezu Jaromírovi, ale Kubovi. A dneska budu u Jaromíra. A zítra si pojedu pro Krištínka, ten myslím, že bude chtít tak jakože ležet a hrát na počítači, než zase odjede. A já mu budu tak jako nosit jídlo nahoru. Mění se ti nálady? Strašně. Ne, Pepi? Co jsi tak zasmál? Já se k tomu nebudu vyjadřovat vůbec. Jakou mám skvělý nálady. No teď ne, teď už se ti to tolik neměnilo. Teď už jako poslední dobou ne. Není to tak hrozný. Mohl bych si mi zavolat, než sem přijdeš? Tak já ležím a slyším tady, že sem někdo přichází. Pepino má klíče, což je v pořádku. A Pepino klepal a myslel si, že budu dole, že já jsem si šla lehnout. A ležím tam, koukám na film a nebo si myslím, že mě jde někdo zabít. Obzvlášť, že se koukáte na horory. No, takže tak. Takže, maso. Druhý nechám jenom takhle v bylinkách a ve voleji. Agátko, dělali ti testy i na preklampsí kvůli věku? Jsem stará? Pozor. Já jsem byla na... Nebyla jsem na odběru plodové vody, ale byla jsem... Na takovémto testě, co si decháte dělat z krve, stojí to 16 tisíc. A je to samý jako odběr plodové vody. Takže asi, jestli myslíte tohle, tak jo. Já jsem v třetím měsíci a čekám páté miminko a jsem totálně unavená, držím palce. Páté miminko? Jsi ještě větší magor než já. Gratuluju. Tak, a ještě tady mám kuřecí prsa. Ty mám ale až na... V sobotu budu dělat večer Krištínkovi řízky. Takže ty asi jenom očistím a dám si do krabičky, abych neměla v tom sáčku. A nakrájím, když se vám ještě takhle tady hovorím. Jestli budeš nosit dítě v šátku? Ne. Ne. Nikdy. Kdo je víc nervózní z porodu, ty nebo Jaromír? Co je to s nosem? Jo, máš ho umejt, prosím tě. Prostě já ho nebudu mejt. Já ho budu mejt, až budu dělat ty řízky. Teď já si ho chci jenom očistit a dát si ho do krabičky. Teď schválně, to mě zajímalo. Jestli je lepší maso skladovat v krabičce nebo v igletu. V ledničce, když ho nechci nakládat. Když je na řízky, no? To mi poraďte. Chtěla bych být Krišpou, ten bude mít ale hody. No můj, jo můj, je miminko. Krabička. Krabička, jo? Je to první krabička, krabička. Já samozřejmě zítra naložím už do mníka. Kecám.
Jo, teď ti píšou krabičky, jo? Jenom krabičky teda, fakt všechny holky. Dobře. Naložte kuřecí nařízky do česneku, hezky se to proleží a řízky mají pak skvělou chuť. Takže to česneku už sločilo. Česnek, červený víno, to fakt jsou jako pro mě úplně nejhorší kombinace. Když to namočíš do jogurtu, to bude křehčí maso. Zavakuovat si to máš. Já mám vakovačku, no, v garáži. No, tak mám, no. Asi všechno, co bych tomu řekla. Mohla by se s ní naučit, no. Naložit rovnou lepší. Nemáš ráda česnek? Ne, já teďka nejsem čertná, tak mě ten česnek trošku vadí a jako ani mi tak nevadí s ním někoho používat, ale nesmím ho pak někoho cítit, nebo cibule, úplně To nesnesu. Tak naštěstí cibule teď tak drahá, že možná moc není. Takže. Nakrájet na plátky a nasolit, aby to do neděle nezasmrádlo. Na jaké jídlo se těšíš, až si dáš po porodu? Já se těším na to, až si sednu se svojí nejlepší kámoškou, otevřu si flašku vína a budeme pít víno, kouřit. Teda zpustím kouřit. Počkat, jak bolí maso, nevím, jestli chci byste tučil. Ne, tak ne, já jich dám potom, protože... Dobře, holky, říkala ještě nakrájet, jo? To mi teda fakt nechce, ale... Nebudu to dělat. Tak. Česneku, tak... A už stačí. Po masu. Hou. Budeš točit holčičky i po porodu? Jo, doufám, že jo. Tak já fakt jako, jak jsem pověrčivá, tak já nerada nic plánuju. Uvidíme, jak to všechno bude. Protože a takový to, abych měla všechno připravený a prostě já na to nejsem typ. Já myslím, že jsme v rodině měli spoustu tragédií, takže se tomu ani není moc co divit. A takže já tak jako slowly, slowly. Tak. 12:24. Tady ti holky furt raději, jo? Holky, co máš dělat? Jestli bude Jaromír u porodu. Tak nějaký dotazy, co tady ještě nebyly, Pepíne? No, ale je jich tady teď stokrát, tak jsou tady holky, kteří to asi nevědějí ještě. Tak jim to řekni. Dál. Není náladová. Není vůbec. Tak, bereš nějaký vitamíny v těhotenství? Nějaký prášky na hlavu. Prášky na hlavu bych asi brát měla. Vitamíny beru, už jsem taky ukazovala asi 250krát. Beru magnosol, beru kyselinu listovou, beru tady nějaký mamavity a beru herbas na vlasy. Nejoblíbenější ovoce v těhotenství? Marakuja, mango... Pomeranče, jako všechno. A musí být takový trošku nakyslý a hodně šťavnatý. Melon. Jako fakt jim hodně ovoce. Počkej, nemám teď nic, nemám. Pohodně, já už jsem měl úplně brombory. Co budete dělat s těmi dětma? Holky, jak je tak jako polohnusně. Tak já to vidím, že zmiju, půjdem jako na chvilku na hřiště. A pak se asi tak budem povalovat doma, no. Klíče mi ty brambory, já vím, já tak jíst nebudu. Budu se nevěrovatý. Jak reagovala Mia na to, že budu mít sestřičku? Mia se strašně těší. Mia furt chodí, dává pusu na břicho. Mia, na rozdíl od Krišpína, který si to živě pamatuje, jaký to bylo,
když se narodila Mia, tak Mia si to, Mia to samozřejmě neví, že to bude jako ostrý, takže Mia se zatím těší. Jestli už plánuješ Velikonoce. Já už Velikonoce tady všude mám, tam ho můžeš ukázat. Krštvín řekl, že už já nevím, co řekl Krštvín. Něco nějak mi schodilo zase. Že tady máme asi 2 měsíce. Takže Velikonoce já už mám i věnce na dveřích. Vajíčka ještě nebarvím, ale bohužel Mia bude letošní Velikonoce u svého potříčka. A že budu mít Krišpu. Krišpa odtáhne s klukama koledovat. Takže já tady budu sama čekat s vejcema. Na přijde se jak radovou máme. Zopár bramborek. Mají to nejhorší brambory na světě. Jestli bude živák s typama na barvení vajec. Bio, ale protože se mi takhle líbí nejvíc. A pak normálně, normálně v těch barvivách, co koupíte v jakýmkoliv obchodě. Takže nejsem úplně vyloženě velikonoční typ. Jinak v holčičkách bude mrkvový dort, který já jsem si myslela, což je takový velikonoční, že já jsem si myslela, že něco jako nechutného. A je to hrozně dobrý. Takže takový tip pro vás na víkend. A píšou holky, co budou dneska dělat? Jsem si ptala? Ne. Dobře, asi nebudu vědět. Vůbec nic. Myslím, že jsem já takhle přeaktivní, no? My chvilku na hřiště, na brusle a pak někde na procházku. Dobře, tak jo. Děkuju, klidně jste mi. Uklízet budou, vařit. Tak já jsem právě uvařila na celý víkend, že jo. Masičko naložený, druhý taky. Víčko vám pak ukážu, jak dopadly a holčičky, já musím jít do školky. Takže, užijte si víkend. U víkendu třeba udělám živák snad ještě. Třeba sama. A to je asi všechno. Čau.